Krásný den, milí diváci. Na vaše vyžádání a na vaše prosby jsem pozvala opět Tomáše Borla. Ahoj Tomáši, Tomíku. Ahoj, ahoj. Přátelé, já vás v hloubce srdce a v hloubce života a zároveň v hloubce lásky zdravím. Protože my, než jsme začali tohle natáčení, tak jsme věnovali čas lásce, radosti. A shodli jsme se s Alžbětkou na důležitosti lásky, na důležitosti této cesty. A zároveň věřím, že i cesty k sobě vám přinášejí tu cestu lásky, že vám přinášejí pozbuzení na cestě života, protože proto sem chodíme a proto se my ty příběhy předáváme. A opravdu už mě asi znáte nějakou dobu a můj příběh je právě o té lásce, o tom životě, protože tu vnímám jako velice důležitou, protože nic jiného a nic důležitějšího ve své podstatě v našich životech není, než cesta lásky vnímám jako hluboký poselství. A tak pojďme se v tomto videu naladit na tu úžasnou frekvenci lásky, která dokáže obdarovat každého člověka. Právě možná v tomto videu budete obdarováni právě touto nádhernou frekvencí lásky, která prostě právě v tuto chvíli vám bude otevírat srdce. A to je ta cesta, pro kterou prostě stojí žít. Ano, protože láska je nejvíc, viď? Tak. A já bych chtěl i říci jednu důležitou věc, že to srdce je nádherná cesta zázraku. Prosím, přátelé, víte, přicházíme všichni na ten svět pro důležité poselství, pro poselství lásky. A chtěl bych říct, že skutečně se vaše životy jenom nezakládají na platbách za složenky, ale že váš život je mnohem hlubší a má mnohem větší hloubku, než si myslíte. Mé přání je, a věřím i přání Alžbětky, abyste skutečně šli za ty všední životy a skutečně vstoupili do hluboké lásky, do toho hlubokého poselství. Protože je zde jedna cesta, protože právě ve vašem srdci se nachází důležitý vzkaz. Důležitý vzkaz lásky, který vám tam krásně vril náš Bůh, který prostě nám dal poselství na cestu. Aby jsme se všichni milovali. Aby jsme si všichni předávali tu nádhernou naději. A já bych chtěl říct, jak je důležitá ještě i ta láska. Vemte, všichni jste zvyklí na to, i tady, když my sedíme s Alžbětou, právě v tuto chvíli tady vibruje ta láska. Právě to, že se díváte na toto video, vibruje ta láska. I ty, kteří jsou mezi vámi, třeba ve vaší rodině. Ale vemte si jednu důležitou věc. My jsme si na tu lásku natolik zvykli, že vlastně ji bereme jako samozřejmost. Ale ona tak samozřejmá vůbec není. A proč? Vemte si, že v každém tom srdci nebo v každém lidském životě a vůbec v celé té zemi je vlastně vryta ta láska z té největší vlastně lásky Boží. A vemte si, kdyby právě v tuto chvíli třeba se vypla, tak teď to budu říct, tak nebudu mít rád ani tu Alžbětku a nebudu mít ráda ani ona mě. Vůbec si musíme říct ten princip té základní lásky, že vlastně ta láska je tady všudy přítomná, bez toho, aniž bychom si to vůbec uvědomovali. Ona nás dává do pohybu a ona nám dává tu možnost milovat jeden druhýho, bez toho, aniž bychom na to pomysleli. A když by tato láska zmizela, ta vůbec základní láska, tak jsme v absolutní destrukci. Ten svět by se naprosto rozpadl. A neměli byste rádi prostě nikoho, protože v základní vůli Boží je milovat bližního svého. I když samozřejmě se nacházíme v životě, kdy jeden druhýho nemáme rádi, ale stejně ten princip nějaké základní lásky tam pořád jako kdyby je, tak chci říct jenom, že za tím všedním životem je skutečná cesta duchovní. To, že oblíkneme ty těla, není jenom určeno k tomu, aby jsme opravdu tady
jenom se zaměřili na tu světskost a opravdu na tu systémovou část prostě těch životů. Ale jak jsem si uvědomil, že prostě je tady něco mnohem hlubšího, něco, co nás všechny ve své podstatě přesahuje a že to je samotný vývoj každýho z nás. A přátelé, ten je důležitější než váš zlatý prsten na ruce. Než vaše auto v garáži. Protože totiž stejně ve své podstatě všechno tady zanecháte. I když neříkám, že ta hojnost v tomto světě není důležitá. Ale jak si prvotně po nás je chtěno, aby jsme se vyvíjeli, aby jsme se rozvíjeli, abychom našli sounáležitost společnosti, vnímám, že jediná cesta je prostě láska. Že to je jediný, pro co stojí v tom životě žít. A ještě řeknu jednu důležitou věc. Víte, láska skutečně pak proměňuje i samotné DNA člověka. Láska kultivuje ve své podstatě samotné tělo. Láska ve své podstatě je tou nejvyšší frekvencí. A to nám už ukazoval dávno Ježíš. A tam je totiž jeden stupeň, který chci velice důležitě říct, že je potřeba vystoupit, když my oblíkneme ten smyslový svetr, toto tělo, já tomu říkám furt ten svetr, tak ten smyslový svetr, tak je potřeba taky, když skutečně se chceme vydat, protože ten Ježíš nám tam nechal důležitý vzkaz lásky, důležitý, ale on to nedal v nějakých technikách. Všichni víte, co je svatozář a svatozář je vlastně určitý stav vlastně jako vlastně stav lásky, jo? Stav vlastně osvícení a skutečně my ho můžeme v životě dosahovat prostě. A on nám ve svým podstatě tam dal důležitou zprávu, to jít do toho živého srdce, protože tam se ve svým podstatě všechno nachází a tam jsou i jedny z těch, řekněme, nejdůležitějších modliteb a meditací. Tam je skutečně ve svým podstatě ten pravý život. A mně přijde, že někdy, jak prostě ve svým podstatě vstoupíme do toho života, tak se necháme obalamutit tou bublinou ve svým podstatě jakéhosi příběhu, že my žijeme ten příběh. Přeci toto je náš příběh. Ale skutečně ve svým podstatě ta pravda je tam někde ve svým podstatě uvnitř nás, je v tom srdci. Protože přirozenost naše skutečná je ve svým podstatě prvotně nehmotná, až posléze hmotná a je prvotně ve svým podstatě v té lásce. Proto se celkově, a mně se líbí vůbec ten pohled, jak se ten svět mění, pak schválně mi řekneš na to, jak to vnímáš ty. Právě se nacházíme v době, kdy skutečně i, řekněme, někdo to nazývá tradičníma hodnotama, že se třeba mění, že třeba prostě ty tradiční hodnoty prostě už nejsou tak důležitý, jsou tady jiný. No víte, to, co bylo tradiční dávno, už prostě třeba neříkám, že sem do tohohle života nepatří, ale tím, jak se vyvíjí ta duše, tak samozřejmě ta duše bere vlastně různý ve své podstatě i obleky. Jo? A teď třeba je to konkrétně ve své podstatě třeba teď je strašný téma nebinární osoby, nebo já teď přesně... Jo, ano. A já to, přátelé, ale vůbec nevidím nic špatného, jakoby, jo. Víte, tam my si musíme, pak teda musíme ve své podstatě úplně odkrojit celý to ducho. No, duše je ve své podstatě takovej vědec, jo. Duše je ve své podstatě takovej výzkum. A samozřejmě duše tedy skrze to tělo, který je, já tomu nazvu, je nějakou určitou modelínou, ve svým podstatě zkouší těma vláknama se ve svým podstatě napojí vlastně na to tělo a vlastně nějakým způsobem produkuje tam ve svým podstatě svoji cestu. A tím, jak se vlastně vyvíjíme, tak my samozřejmě, jak se neustále posouváme v té evoluci, tak řekněme, že vlastně ta duše ve svým podstatě zkouší různé možnosti. A vlastně, vemte si, teď nevím, jestli se do jakých let bych se vrátil, i když ženy kdysi v dávných dobách měly krátkou, extrémně krátkou sukni, účes bylo braný jako něco, že to je prostě něco tak strašného, že ve svým podstatě to ten svět nemůže přijmout, že žena může mít krátkou sukni a krátký střih bylo na to pohlíženo jako krátký vlasy. Krátký vlasy, že to je něco, co je
co prostě vůbec nemůže projít, prostě jako jo. Ale to je přesně právě to ono. Myslím, že v tom je ta láska, že respektujeme prostě ve své podstatě jeden druhýho a respektujeme ve své podstatě vývoj té duše. Teď my nemůžeme jít furt v stejném okurkáči, že zavařím prostě okurky prostě s nimi a zavařím je stejnou metodou příště. Jo, to prostě nejde. Prostě my se vyvíjíme a já vnímám, že ten svět už se dávno změnil. On už prostě dávno má úplnou jinou vibrační hodnotu. Já cítím, jak se úplně naprosto uzavírá starý svět a vlastně de facto až natvrdo se otevírá ten nový. Na druhou stránku pro mnoho lidí to bude těžký, protože se budou držet jaksi těch jako starších dogmat, jakoby těch, no ale ono to bylo kdysi takhle, nebo tohle dřív nebylo, nebo prostě tohle přeci takhle být nemůže. Jenomže přesně to je ten rozvoj. To je to, že ten... Já totiž ještě řeknu jinak. Víte, čeká nás čas extrémů. Extrémů v tom smyslu, že opravdu ten Bůh nebo ty duše to budou projevovat. Totiž vnímám jednu věc. Čím víc bude ta rozmanitost, čím víc ve své podstatě bude taková ta, na co nejsme zvyklí, tím nás to má učit právě k věcí lásce. My posouváme ty hranice. Přesně, my jsme si zvykli, takhle ten svět funguje, tohle jsem schopný tolerovat, to je v pořádku. Tohle již ale tolerovat schopen nejsem, protože vlastně to neumím vlastně přijmout. A vlastně ten... Nebo nechci. Nebo nechci ve své podstatě. A ten nový svět, který ve své podstatě tady přichází, bude plnej nových, naprosto nových těch, řekněme, životů, těch nových cest a opravdu se musíme připravit na to, že vlastně ty těla jaksi budou úplně jinak funkční, budou fungovat jinak a že prostě může zmizet úplně ve své podstatě, řekněme, řekl ze strany tradiční pohlaví. Já vím, že třeba pro spoustu lidí tohle může být prostě tvrdý. Teď to posouvám do nějakého vlastně extrému, jako jo. Ale mě to baví v tom smyslu, prostě teď si někdo řekne, ne, to přeci není možný, musí to fungovat takhle. Ale v tom případě prostě nepřipouštíme jakýkoliv vývoj. Svět se mění, lidstvo se mění, duše se mění. A my posouváme ty hranice právě v tom smyslu, aby jsme se čím dál tím víc vlastně učili té lásce. Protože ten extrém přináší tu možnost, co já jsem schopen ještě přijmout a co přijmout schopen nejsem. A to já vnímám pro mě, jakoby ta láska, jak jsme se bavili ve své podstatě v zákulisí, je prostě právě sounáležitost té společnosti. A pro mě jakoby jakákoliv nová podoba života je pro mě vlastně ve své podstatě naopak jako výzvou to, že jdeme do nových časů, protože se hermeticky, to těžko přátelé popisuje, ale opravdu se úplně trezorově hermeticky uzavírá starý svět, to, na co jsme byli zvyklí, již nebude platit a skutečně prostě to, na co nejsme zvyklí a na vůbec to, co nedokážeme domyslet, začne platit. A ne nadarmo se říká, je teď takovou řeknu, veškeré konečné věci jsou pro mysl. Tam prostě jako tam, kde mysl končí, jsou ty věci otevřený. No. Jo, takže přesně to je přesně to ono, jo, že prostě vnímám úplně ty úrovně boží a možná vždycky řeknu ještě tak ze strany pro radost, že se opravdu tam nahoře na nás směju řekl bych, že ještě jsme v takovém výzkumném období, možná takovým vědeckým jako období z pohledu té boží energie, prostě řekne, tak uvidíme, tak jim tam nasejeme ještě tohle a uvidíme, co oni jsou vlastně všechno schopní zvládnout, protože musíme si říct, že jdeme do vyspělejšího a stále vyspělejšího věku. A jak si musíme pochopit, že se nemůžeme prostě učit jenom staré věci, které už zvládáme. To se prostě ničemu ne... Ba naopak, jsou tady nový podněty, jsou tady nový věci a kvůli tomu prostě můžeme posouvat ty hranice. To znamená, jsme skutečně teď ve vědeckém... Takovým, abych... Hele, pojďme si říct, přátelé, jsme ve výzkumáku teď. Mm-hmm. Jo, teď opravdu to je to období. A myslím, že to je hodně taky o každém jedinci v tuto chvíli, o každém srdci, protože každý to srdce bude hrát velkou důležitost frekvence. A musíme si říct, čím větší frekvence lásky,
tím vlastně se zase můžeme posunout do toho ráje. Opravdu, přátelé, zase, mohl bych to takhle vypnout, tak jak si třeba vypnete nebo zapnete mě, a skutečně jednou přijde ten okamžik, kdy ta realita se naprosto tady vypne. A najednou prostě budeme úplně v jiný. To je prostě zcela, ono už ve svý podstatě to jako prosákává, jo? To je taková ta sranda. To se prolíná, viď? Úplně se to ve svý podstatě prolíná, jo? Že ve svý podstatě už jakoby ta, to nový je ve svý podstatě absolutně jako kdyby tady, ale řekněme, je to vlastně ta cesta do toho ráje. Jo. Já se třeba na to obrovsky těším, protože asi není nic jako krásnějšího, než prostě i všechno, co tady ve své podstatě je, ve své podstatě bude úplně v jiným rozměru, úplně naprosto v novém modelu vlastně života. Bude tam naprosto úroveň lásky, která se vůbec těžko dá slovy popsat. A zároveň já jsem připravený na to žít v neduálním světě. I když pro mnoho lidí teď si řeknou, ale my jsme v duálním světě, my musíme prožívat dobro a zlo. Ano. Spoustu duší to tak má nastavený, protože se cyklej v tom furt programu, říkají si, ještě tu bolest potřebuji, ještě tu bolest potřebuji, ještě ji potřebuji, ještě ji potřebuji. Ale ve své podstatě ono z toho můžeme vystoupit. Můžeme vystoupit a říct si, že už nepotřebujeme zažívat tu bolest. A to peklo ve své podstatě, ale že skutečně se můžeme vydat na úroveň lásky, na úroveň vlastně života. A není jiný cest. A že můžeš už jenom tvořit, viď? A tam je to úžasné. A víte, co je nejkrásnější? Zrovna jsme se taky bavili v tom zákulisí. Mě se v životě splnili na úrovni lásky vždycky všechny přání. A nemusel jsem je nikdy vyslovovat. Jakmile to jde v té frekvenci, v té vibraci ve své podstatě, vy vůbec nemusíte na nic tlačit. Naprosto vůbec na ně. Protože jako frekvence a vibrace lásky je tou nejsilnější vůbec energií v celém vesmíru, v celých našich životech a skutečně ona dokáže člověka přetvářet naprosto. Ale zároveň mu měnit i tu realitu. Ve své podstatě to srdce je schopné měnit tu realitu. Prostě ono bourá ve své podstatě, řekněme to hmotný, a vy pak plujete na vysokých stupních vibrace, že ve své podstatě ono se všechno začne dít. Vy si v podstatě víte, o co jde? V životě je důležité se stát vlastně jenom tou vibrací. I když tělesně jsme, tak ta vibrace je ve svý podstatě napřed. Tou energií ve svý podstatě my jsme. A my už ve svý podstatě nemusíme vůbec nic. Ono už se to děje samo. Zároveň ale je potřeba taky říct, že není to tak jednoduchý si říct, přátelé, mám jako božství je tady, nebo Bůh je tady. Je potřeba, každý jsme na jiném stupni a každý jsme spili z jiných hrnků. Někdo pil víc bílejch, někdo víc černých. A prostě někdo zase z červených. A v tom je prostě ta rozmanitost toho, že prostě je potřeba, abyste každý vnímali svý nějaký, opravdu jít do toho sebepoznání a skutečně na sobě jaksi pracovat, protože není možný jako to zvládnout. Ano, z milosti boží samozřejmě, ty se dějou a ty vám vždycky budou přidány na té cestě, ale jak si neupadnout jenom do takového tecet, ano, nikomu to fungovat bude, protože je právě v té frekvenci a je na to nastavený. Ale zároveň spousty taky lidem to fungovat prostě nebude a budou muset udělat obrovské množství práce na to, aby skutečně jako byli v tom stavu, jako děje se to, je to tady, ten Bůh je ve své podstatě tady. A přeci to je, jak jsem ti říkal, s tou důvěrou. Skutečně neposlouchejte ani tohle video. Jako ze strany to říká. Myslím, že nejsem pro vás žádný mistr, ale jsem na cestě lásky. A vy jste ty mistři. Vy jste ty mistři lásky. Hledejte vždycky tu cestu u sebe. A proč? Protože ta láska, to poznání, které v sobě skutečně zažijete, začnete praktikovat v tom životě. A já jsem vždycky s Bohem měl krásný rozhovory v tom smyslu, že skutečně jsem šel na hrany života a prozkoumával jsem jeho důvěru a svoji důvěru k němu. A věřte, přátelé, že skutečně je o nás postaráno. Ale jak si ta důvěra musí zaznít v tom boží srdci? On vás musí uslyšet. On vás slyší jaksi vždy,
Vždycky je to v různých frekvencích a pásmech, ale on musí vědět, že to myslíte vážně. A tím zároveň se stanete i tím badatelem, vědcem, praktikem toho srdce. Nebudete to mít jenom ve své podstatě načtený nebo jakkoliv jinak. Skutečně, já myslím, že co je zásadní problém, lidi se strašně bojí prostě to žít. Prostě něco si odkrojit od toho života. Stejně nepotřebuju tolik těch věcí, nebo nepotřebuju zrovna tohle. Prostě já to prostě žiju, nebo prostě pro mě to prostě není oddělit. Ten žít prostě udělám proto v tom životě všechno, ať to stojí, co to stojí, protože si uvědomuju význam a bohatství duše a ducha. Protože kdo nezná význam bohatství duše a ducha, tak samozřejmě slouží víc těm věcem, ale kdo pozná bohatství duše, ducha, tedy toho srdce, tak úplně si řekne, Ježišmarja, já ničemu jinému tady nemůžu sloužit než těmto vyšším záměrem, protože ostatní nedává smysl. Takže myslím si, že ty lidi nedokážou prostě pustit tu kotvu a říct si, Bože, já přicházím k tobě. A teď řeknu jednu důležitou věc. A třeba to zkusíte a třeba si řeknete, vyhodnotíte to třeba, ale ono se to nějak nepovedlo, mně se zhroutilo tohle, ono, přišel jsem o tohle a o tohle, ono to tak zase. A to třeba bylo právě to důležitý. Vemte si, že ten život je natolik krátký na to, abyste ty věci neskoušeli, ale právě proto, abyste to zkoušeli. Abyste nestáli ve stojatých vodách, ale abyste pluli v řece. Prostě plutí v řece znamená přijmout i ty nástrahy, i ty peřeje, ale zároveň i tu klidnou vodu, křišťálovo. V tom je pro mě ten život báječný a výjimečný, že prostě, jako co můžu v životě ztratit? Můžu skutečně ztratit jenom to bohatství té lásky. Ostatní nemá smysl. A myslím si, že náš svět, a ono se to bortí v té nové realitě, naše společnost je hodně připoutaná právě k té materii a zároveň nedokáže dělat to něco pro toho Boha, dát tam tedy nějakou oběť. Ale kdyby jsme to dokázali, jsme dávno někde jinde. Ale jak si to nedokážeme? Takže mý poselství vám z hloubky srdce, opouštějte věci malé pro věci velké. Protože kdo pozná ty velké věci, jistě pochopí, co je to ta cesta lásky a vznikne to nádherný seskupení lidství. Teď vlastně si vždycky říkám, že to lidství je nejhezčí, jako cítím, a i ty to máš, jako pomáhat si, obdarovávat, darovat, umět tyto věci ve své podstatě v tom životě, na nic ve své podstatě nelpět, plynout. Teď ta řeka nám to ukazuje, o který jsem mluvil. Plyneme. Já jsem ta loďka. Ten vzduch je ten Bůh. A myslím, že ještě je to zásadní, že vždycky, i když jsem šel do těch, řekněme, někdo by řekl, krizových věcí, vždycky měli slunce. Jo, takže jako já vlastně ve svém životě ani nemůžu pojmenovat něco jako temnotou, protože vlastně vždycky byl východ. Vždycky prostě, já myslím, že vždycky, ten Bůh nám ho vždycky dá. A někdy ta temnota prostě je tu proto, aby jsme si uvědomili vlastně to, kdo jsme, nebo co jsme vykonali, nebo proč se tyto věci dějí. Ale zákonitě vždycky nás čeká východ. Vždycky je slunce na obzoru. Takže ta cesta je obrovsky v tomto jako jedinečná a posílám vám ten prout lásky prostě a cítíte ho ve svém srdci, protože největší bohatství, pohledněte dovnitř sebe, vidíte to bohatství, vidíte tu svoji cestu, jak je vzácná, že jste nepřišli jenom platit ty složenky, ale že váš život obsahuje vzácnost. Je to samotná cesta a čas. Jak ty to vnímáš v tom smyslu, jak jsem říkal, že se ty hranice jako posouvají v tom smyslu, v tom vědeckým, že nás to furt nikam jako posouvá, že nám to dává ty nový podněty. Ono v podstatě z vědeckého hlediska, vědecko-technická evoluce nějakým způsobem urychluje i celkovou evoluci lidstva.
a z hlediska duchovně duševního. Jo. To je tak, že jdeme do fáze lidstva, kdy se zase duch má dostat na tu hmotu. Teď vlastně nějakým způsobem se dostal do hmoty a my ho skrze tu hmotu žijeme. Někdo se to uvědomuje víc, někdo míň. Někdo to vnímá tím správným způsobem a někdo to vnímá jenom jako hmotu obklopuje se jenom tou hmotou a má pocit, že to je veškerý strop života. A my jdeme teď do fáze, kdy se z toho probudíme a zjistíme, že ta hmota je jenom součástí něčeho mnohem většího. Tak. A pro mě to největší a nejsilnější a nejvyšší je láska. Tak. A ty často mluvíš o Bohu, že je láska, ale přitom svým způsobem stojí za tebou bohyně. Obracíš se k bohyni, miluješ bohyni. Můžeš nám tomu něco říct? Tak bohyně Isis, tak všichni prostě známe tuto nádhernou energii, která skutečně bohyni, která myslím, v podstatě to myslím je tady, jo, to je něco, co prostě, když jste s tím spojený, tak úplně začnou být úplně naprosto jako jiný ty energie. A tak ona u mě stála ve svým podstatě od nějakým způsobem začátku ve svým podstatě té cesty a řekl bych jí, že to řeknu tak krásný pořád v té cestě sloužím, naplňuju její lásky plné příkazy, které, protože ona to vidí mnohem ještě hlouběji, než my máme být těmi vykonavateli těch jejich věcí, protože ona to do nějakého bodu směruje a ona ví přesně kam. Takže je to takhle, řekněme, Jaký je pro tebe rozdíl mezi Bohem a bohyní? Je ti to vlastně binární, když to tak vezmeš? Je pro mě jakoby ve svý podstatě, když bych to měl říct jako matka, otec? Tak. Ve svý podstatě absolutně a je tam stejná ta láska. Řekněme, je to takový, samozřejmě ten, řekněme, v uvozovkách, ten ženský princip, můžeme říct, že je takový jako něžnější, laskavější, ale to ve svý podstatě i ten Bůh, řekněme, tam je jenom jiná, jaksi taková, bych řekl, že tam jsou jiný atributy. Ano. Jo, že tam jsou prostě jiný atributy. Mateřskost a otcovství, tak, viď? Tak. A já bych řekl konkrétně třeba právě u té Isis, která ve svý podstatě bych řekl, že je takový můj kompas, i navigátor ve svý podstatě té cesty. A ještě bych možná řekl tomu jednu věc. Pojďme se, přátelé, řídit tím božským. Je totiž, pojďte každý... A bereš jako božský, že to je sloučení toho Boha a bohyně? Že to je ještě něco nad tímto božské? Takhle, ne, já to jako asi nerozděluji, prostě jako poznám, řekněme, tu vibrační hodnotu. Ten starý svět na planetě Zemi mluví pouze o Bohu, že? Jasně. Když jdeš do kostela, slyšíš jenom o Bohu, když jdeš do jiných chrámů, slyšíš jenom, nebo mezi Židy, tak slyšíš jenom o Bohu. Ano. A není už na čase přijmout i tu druhou stránku božství? Je to pro mě určitě. Je božství něco nad jím a jí. Určitě, souhlasím. Můžeme to nazvat, nebo já takhle, já třeba mluvím vlastně o Bohu, možná se tak dost jako nevědřu, ale vlastně myslím... Božství. Ve svým podstatě božství. Božskost. Vnímám to absolutně ve svým podstatě tak jako ty. Ale co tam možná právě chci říct, že pojďte každý zahájit ten rozhovor s tím Bohem, jo? Protože nebo s tou bohyní, nebo s tím božstvím. Nazveme to tedy božstvím. pojďme to nazvat vlastně tím božstvím. Máte ho ve svým podstatě každý v sobě, jo? A je třeba zahájit vlastně tu cestu. Já vždycky teda, nebo víte co? Jednak máme tady dobře čistý stůl a máme tady tedy dva ty hrníčky. Řekněme, že to je teda to božství a jsou tam obě dvě vlastně tyhle ty ingredience toho mužského, ženského ve svým podstatě principu. A ve svým podstatě je tady jedna důležitá věc. Jako. S tímto vlastně zahájit rozhovor znamená, že zbytek života je čistý. To znamená, že ve svým podstatě nemám neustálý signály a rozhovory ve svým podstatě s tím božstvím, ale je to tak, že ono se to děje vždycky ve správnou chvíli. Mm-hmm. Děje se to a zbytek je klid. A spoustu lidí má pak v tom životě, že furt hledají ty informace, furt mají ten hlad, že
teď se tam nic jako uvnitř neděje, teď prostě a furt nikam vlastně jako odcházejí vlastně od toho božství, furt se vydávají nikam pro nějaký informace. Mm-hmm. Ale v tom božství, řekněme v takovým vlastně, bych řekl, nadpřirozeným klidu. A zjevuje se, řekněme, v aktivitě, když je to důležitý. A já vždycky říkám, že když mi přišly nějaký vždycky tyhle ty, řekněme, vnuknutí, nebo řekněme prostě to, byť tý bohyně Isis, která třeba řekla přesně, vydej se tohle cestou, doslova ti řekne, na jaký kilometr pomálu máš dojít, a aby se ty věci ve své podstatě staly, tak to má tu skutečnou pravdu a ten význam. Totiž to je ta hloubka, kdy skutečně se ty věci vlastně dějou. To je ta vlastně nadpřirozenost. Dovolit vlastně, aby se ty nadpřirozené věci v našich životech vlastně stávaly. Ano. Aby se skutečně děli. My je furt jako oddělujeme, že to je jako tady a my jsme tady. Ale ta nadpřirozenost je tady s náma současně. My de facto můžeme měnit tu realitu. My můžeme měnit ve své podstatě tou frekvencí lásky naprosto všechno. Ale nemůžeme to jako oddělovat, že to je někde tady. Je to ve svý podstatě hned tady. Je to hned tady ve svý podstatě. A rovnou to ve svý podstatě žít. Ale zároveň, jak si umět být i v té tichosti. Protože ta originální věc nepřichází tisíckrát, ale přichází třeba jednou a pak zase dlouho nic. A velmi tiše, viď? A velmi tiše. Ano. Ale vykoná za miliony těch neoriginálních. Mm-hmm. A to si jako uvědomuji na té cestě, že to božství, to komunikace s tím božstvím je vlastně, ve svý podstatě my se vlastně oddělujeme i od toho ráje, ale my se ve svý podstatě oddělujeme i od těch zázraků. Protože ve svý podstatě spoustu lidí si třeba přeje nějaký vlastně věci, ale ten zázrak je ve svý podstatě už tady v tom hrnku. Jo, prostě já se jenom můžu napít a už ten zázrak mám. Jo? Ale to je přesně o tom, protože my vlastně nedáme ten rozum, to ego nebo ta mysl, vlastně, jak jsem říkal, má ten konečný mantra. Mm. A řekne, ne, to takhle fungovat nemůže. To je přece jenom voda. Jo, to prostě není žádný zázrak. A to je vlastně ta chyba, že vlastně my jsme přivykli vlastně tolik vlastně jakoby... Jak si té realitě nezázraků, že si zázraky přejeme, ale vlastně neumíme žít. A třeba mezi tím do té vody ti ta bohyně něco poslala, nějakou laskavou, láskyplnou informaci. A ty tím, že jsi vypil, si to informaci přijal. Přesně. A pak to všechno vnímáš jako zázrak. Přesně. Mm-hmm. Ale hlavně, jako já chci ještě říct, že skutečně i ta bohyně, i ta cesta srdce je skutečně jako tou továrnou na ty zázraky. Já teda můžu říct, že mám v sobě tu továrnu. Já řekl jadernou elektrárnu, já teď to nemyslím jako úplně, ale ono to furt vibruje. Já mám někdy, si připadám, že jsem na skateboardu nějakým prostě. A jako svištím tím světem prostě, jo. A ve svý podstatě možná chci říct ještě jednou důležité, víš, co je zvláštní? A to víš určitě sama ze své zkušenosti, že ta láska tě nese, ale ona k tobě vlastně nic nepustí, jako to, jako řekněme, to negativního, nebo ona to za tebe vyřeší. Ale zase na tom skateboardu, přátelé, musíte umět jezdit. To není jenom o tom, že si na něj sednu, musím dospět do té frekvence. Ano, ano. Naučit se to. Naučit se to prostě. Rozkvít s tom prostě, no. Jo. To jako není prostě jen tak, že prostě my vlastně k tomu Bohu se vlastně stále vlastně přibližujeme, my mu otevíráme to srdce, dáváme mu najevo tomu božství, že jsme ve své podstatě tady a ono nás to frekvenčně vlastně pořád jako kdyby posunuje a ty hranice jsou ve své podstatě nekoneční. Já jsem si teda ještě uvědomil ohledně třeba i tý Isis, i toho Ježíše, že tam jsou prostě různý vlastně frekvence vlastně v tom srdci, řekněme světy, stavy. Já jsem pochopil, protože jsem viděl v různých těch stavech, jak to všechno je ve své podstatě možný. Ta frekvence lásky dokáže uzdravit naprosto všechno. Vlastně a změnit naprosto realitu. Helejte, já když to řeknu ze srandy, já vždycky, ať je to cokoliv v tom životě dělá, tak kdybych padal, tak mě stejnak někdo chytí tam dole. Jo, prostě jsou to vlastně udělat, prostě tam je ta obrovská vlastně
vůle, té frekvence, té její existence. A víš, co je ještě zvláštní? Pro mě nadpřirozenost, a tedy zázrak, je reálný. Pro mě není něco, co je, jako že to je v pohádce. Mě to přesvědčilo. A myslím, to je to praktikování té cesty. Prostě to praktikujte. Jo? To prostě to je o tom. To není o tom, já si teď řeknu, já čekám na ten zázrak. Běžte těm zázrakům naproti. Totiž tam je to ještě takový mazaný, že ten Bůh jako, nebo to božství si řekne, hele, když ty nic, tak já ti taky nic. Když ve mě nevěříš, tak jak já se tím můžu zjevit, že jo? Tak, samozřejmě. A jo, protože třeba někdy musíme udělat ve své podstatě ten krok, proto ve své podstatě, aby se to stalo. Takže tam je to právě krásný vlastně v tom, že prostě těm zázrakům je potřeba jít naproti. A skutečně taky, když to řeknu, teď úplně to dám do paradoxu úplně, taky když prostě, jasně, dobře, nemluvím dneska o společnostech, které vám dovážejí domů ty věci, ale stejně ten úkon udělat musíte. Taky když si chcete prostě kousnout do chleba, tak si prostě do krámu pro něj musíte jít. Jako, že jo, on vám asi, teď si řekl tak a teď chci ten chleba, on mi ho Bůh sešle, že jo, prostě ne. Jdete do nějakého obchodu pro ten chleba. A přesně tak je to i s těma zázrakama. Tam se ve svý podstatě zkouší, nakolik my ve svý podstatě jsme schopní. A takhle, musíme se ještě říct jednu důležitou věc. My je vlastně chceme, ale spoustu lidí je vlastně jako nechce taky. Jo? To je o tom, že něco chci a pak to zároveň nechci. Jo? Takže tam ještě je opravdu o tom skutečně jako být natolik vyvážený, natolik ve své podstatě v té frekvenci, že opravdu, myslíš opravdu, že to myslím vlastně opravdově. A to není už ani vlastně forma myšlenky, ale je to ve své podstatě jenom forma vibrace a energie, která jaksi, jako když pára nad hrncem, když vaříte polívku, vychází, tak přesně v tom bodu varu ta pára je ve své podstatě vlastně už ten zázrak, už ten úkon, už se to ve své podstatě jako děje. A to je přesně obrovsky důležitý. Takže pro mě, jestli bych vám mohl dát prostě radu opravdu do života, opravdu tu lásky plnou, nejenom, že naprosto a jedinečně zvyšujte frekvenci lásky, protože láska je tou jedinečnou cestou a opravdu vám dá křídla a opravdu vás v tom životě ponese. Ale druhá věc je, posouvejte v tom životě své hranice, neseďte na té židli, ani na tom houpacím křesle, který je poholní. Vyjděte z toho komfortu do diskomfortu třeba prostě. A on to ale nemusí být ani diskomfort. Vy najednou totiž můžete v té cestě objevit svou skutečnou pravost. Vy tam můžete skutečně objevit to, kdo skutečně jste a v tom křesle jste to nikdy neobjevili. A zároveň netíhnout prostě k tomu, kdo jsem, netíhnout to, co mě charakterizuje v tom životě. Klidně odložte tu diplomatku, klidně odložte vlastně ty lejstra a běžte cestou neznámou a běžte cestou vlastně té neosobnosti. Běžte vlastně jenom tak, teď proto my jsme přišli, my jsme nepřišli jenom prostě řešit ty právnické věci, teď jdu dneska k soudu, dneska řeším tohle, dneska jsem tímto. Ne, my jsme si vytvořili ty osobnosti, jo? My jsme se do nich naškatulkovali a vlastně přijmuli jsme jako, že toto my jsme. To je ještě ten paradox, že oni si třeba myslejí, nebo teď to nemyslím, že vy, ale klidně i já, já jsem extrémně, jak bych to řekl, sounáležitý člověk, takže prostě klidně všechno vinu svedu i na sebe. V tom smyslu to myslím, že prostě jako opustit tu osobnost, je to moc důležitý. Tu pozemskou, tu ego identitu. Tak, a klidně udělat něco naprosto šíleného, udělat něco, co jsem v tom životě nikdy neudělal nebo neudělala prostě, protože to jsou skutečně pak ty kvantové skoky a tím si dovoluju žít ten zázrak. Jo, tím jsem ho schopný vůbec spustit. Ano, že vystoupí z těch stereotypů, tak, překonáváš tak, ty stereotypy. Tak. A druhá věc je ještě pro mě taková jako důležitá, že prostě opravdu nemusíte koukat, když naše české pohádky jsou opravdu krásné. Ale ty zázraky máte právě u vás doma. Jsou právě ve vašem srdci, jsou právě ve vašem životě.
Zároveň, jak někdo třeba řekne, no jo, ale já té lásky třeba, víte, tohle já třeba nedosáhnu. Ale je to třeba možná něco jakoby odložit v tom životě. Prostě mně přijde, a to, tomu se pořád vracím, že nedokážeme prostě odkládat. Že lpíme na té osobnosti. Ano. Že lpíme na tom, kým jsme. Lpíme na tom, kdo jsme. Ale víte co? Tento domov vlastně není vůbec domovem. Tento domov je, i když si postavíte ten nejkrásnější dům, bude váš na pár let, ale pak ho stejně opustíte ve své podstatě. A spíš jde o to, jakoby, co vy skutečně v tom příběhu zažijete. A myslím, že ještě jedna věc je ta sounáležitost, kterou já myslím, nebýt jenom jeden pro toho člověka, třeba mám tu partnerku, mám toho partnera, anebo nemám žádnýho, je to v pořádku prostě. Jsme to společenství, já vnímám tu cestu, protože jako v té sounáležitosti, v tom smyslu, nemusím milovat jednoho člověka, můžu milovat naprosto všechny věci. Nemusím zasvěcovat cestu jedné rodině, ale můžu zasvěcovat prostě tu cestu celé rodině. A to je, víš, co je zvláštní? A to je to možná ta odpověď na tom, kam se ty hranice posouvají. Možná teď bude něco šíleného, co řeknu, jo. Ale ono prostě, jak si, ne že by úplně rodiny zmizely, ale jak si z pohledu vývoje vlastně je nás už tady mnoho, musíte se nad tím jako zamyslet, jo? I když to má taky svý souvislosti prostě, jo? Ale z pohledu vývoje vlastně proto se vlastně dějou i ty různé vlastně věci, protože není důležitý, aby tolik duší už přicházelo, ale ty duše, které tady jsou, aby toho dosáhly. Už není potřeba, aby se sem hrnuli v takových davech, protože ten počet jaksi je skoro naplněný pro to, aby se ty věci vlastně staly. Ale jaksi vlastně, ona nás, ta nová cesta má učit, jako že jsme společenství, jako jedna rodina. Jedna velká rodina, byť? Tak, jedna velká rodina, protože mám určitě mnoho příjmu, všichni milujeme svý děti. Já neříkám, moje maminka mě taky miluje, ty miluješ taky svýho syna a různě a tak dále. Ale někdy ty naše lásky jsou jenom prostě v rámci jenom té rodiny, jednomu člověku. A někdy teda ne, někdy máme jenom rádi jedno to dítě a to druhý zase nemáme, jo. A tak dále prostě, jako jo. A teď vlastně jde o to, skutečně, že ty hranice se posunou, protože tam, kde rodina končí, tam už my to máme nastavený jinak. Ale vlastně ta nová cesta nám otevírá ty dveře vlastně jako skutečně k tomu lidství, skutečně tomu společenství, že tam, kde končí ten plot, tam, kde končí moje rodina, je další rodina. A další, že tam jsou další lidský životy, že za hranicemi Ukrajiny jsou taky lidi. Že to není svět, který je oddělený od nás, který vlastně k nám nepatří ve své podstatě. Všechno je prostě důležitý. Každý ten člověk je důležitý. A v tom vlastně budeme hodně jakoby vymazávány, v tom smyslu, že ty tradiční modely, byť pro někoho to jináč, budou vlastně končit a budou se nahrazovat úplně prostě novejma, protože prostě tady jde už vlastně o víc, než jenom o tu, jaksi, o tu jednotnost, ale jde skutečně o tu jakoby společenskost, vlastně vývoj té duše. A ještě si musím říct, třeba když tady seš, anebo když tady i koukám do toho zákulisí, já vás vnímám jako zrakem duše a srdce. Já vůbec nevnímám to tělo. Prostě jako vnímám vlastně, že jsi moje sestra, můj bratr, sestra. Nevnímám to vůbec tak, že bys jako, že tady sedí před mnou, jako myslím, paní Alžběta Šofra, že ona je oddělená v své podstatě ode mě. Není, je vlastně se mnou spojená, je tou cestou vlastně, je jako každý vlastně jiný. A tak myslím, že vlastně v té jednotě jsme pak tam všichni stejný a že někdy si strašně hrajeme na to, že nás oddělují ty těla, ale ve svým podstatě ve výsledku jako vlastně, teď všichni touží jenom potýrá se právě vy, kteří na to koukáte, teď je to nejkrásnější, když nás někdo miluje. Je. Jo. A když my milujeme ty druhé. A když my milujeme ty druhé. A co teda ještě i zároveň vnímám, ono se to bude hodně mlejt takový i v takových těch duchovních vlastně rovinách, jo? V tom smyslu, že opravdu tady není čas na hry, je pouze čas na lásku.
Jo, tady vlastně jako už vesí v podstatě i částečně, řekneme, přitvrdím teďkon trošku, protože to božství vlastně nás jaksi uvádí do moudrosti, ale ne nějakým způsobem ledabile, ne proto, aby my jsme si tady hráli, ale protože jde už o nějakou cenu, jde už o nějakou hodnotu. Nikam jsme došli a v podstatě není možný padnout zase jako naspět. Už je to, řekněme, taky vážnějšího charakteru a to božství si to v podstatě v tom svém výkonu, řekněme, nějak to popisme, uvědomuje. A ve svým podstatě bude na nás i tento tlak vlastně, jaksi tlak vlastně dáván, aby skutečně to, co je ty konzervy, ty obaly, ty věci, které nás ve svým podstatě obalují v obalovém světě, zmizely, ale by skutečně tady vlastně byla ta láska. Není už jako kdyby čas na nějaké vymýšlení, ale že čas skutečně na ty činy a pravdy. Ano. To je jako kdyby lid, co absolvoval základní školu, střední školu a ty jdem do té vysoké. Absolutně, teď jsi to řekla úplně a opravdu, jako já to myslím. A tam už je to mnohem náročnější. Tak, a myslím to i vlastně smrtelně vážně jenom na tom těle, že ono tomu skutečně překročili jsme a jsme v té výjimečné době a my jsme skutečně jako překročili nějakou, řekněme, opravdu už hranici, kdy vlastně opravdu už je to, řekněme, zároveň se opravdu, a ono se to stane velice rychle, ten starý se úplně se změní, naprosto vybrat, to musíš i cítit, jo. Jo, to prostě vlastně opravdu ten starý svět prostě končí, jo, jako to prostě končí. A proto pro spoustu lidí teď to vzniklo, budou tady vznikat věci, které jsme nikdy neviděli, nikdy neslyšeli a nikdy nezažili. Je to úplně něco, co úplně, protože se to dotýká i v těch andělských sfér všechno, viď bohyně, i si samozřejmě taky, to je další vlastně bohyně, která se vlastně podílá, tam bych dokonce ještě řekl, pro všechny, to je jedna z těch bohyní, která se skutečně už dneska skoro do té reality dokáže zhmotnit, opravdu tu realitu tak dokáže prostě poskládat, že ve svým podstatě ji tak silně vnímáte, že prostě je tady už. A druhá věc, která vzniká, nebude už ta dálnice mezi těmi světy, ale řekněme, že už ten svět jaksi bude jako čím dál tím víc prostě jaksi tady. On se jako začne více zjevovat. Ano. On se začne více projevovat. Ona se jaksi ta hmota bude změkčovat. Jo? Ono víc bude vycházet to duchovní a to hmotní jaksi bude jaksi, ano. Já bych neřekl upadat, ale vlastně jako proměňovat se prostě. Jo? No hele, čeká nás. Čili ty světy se budou prolínat, ty vyšší a nižší světy. Absolutně. Až teda budou vidět. Tak, až se dokonce úplně, jako, byť nemůžu říct zhmotněj, to není, oni se jako nikdy nezhmotněj, ale vlastně, jakoby vlastně budou existovat, že se budeme jasně, jakoby, jako ve své podstatě vědomi toho, tý jejich existence. Mm-hmm. Ale čeká nás fakt doba hodně jako nová, řekněme to starý, řekněme opravdu všechno, na co jsme byli zvyklí, vlastně jako skončilo. Skutečně jako tam přichází i z toho božího vlastně tvoření naprosto úplně nový věc. Já se teda na to, až vlastně v uvozovkách nemůžete pak už na nic říct, to není možný, jak to? Protože opravdu ten svět se bude řídit úplně ničím jiným. I to duchovno se jak se bude řídit ničím jiným. A teda ještě řeknu jednu věc. Skutečně pak ta láska, to je ještě, on jaksi, to je to, co vlastně. Čím víc těch lidí, jak si bude vlastně v tom srdci, ono to vypíná ten program toho systému, jo. Řekněme, dejme tomu, tady dáme vypínač, zapneme, tak ten program se jako načte a je, že jo. A on běží neustále. Ale čím vlastně jako bude víc lidí vlastně v tom vlastně srdci, v té lásce, v té vysokofrekvenční energii, která dokáže proměnit dalších 100 tisíce a miliony ve svým podstatě lidí, jedným lidským životem, tvůj život, je tak moc důležitý, protože ty tvým jedným životem dokážeš probudit miliony lidí. Není důležitý, kolik lidí ve svých terapiích budeš mít, ale jak důležitý jsi sám pro sebe, nebo jak důležitá jsi sama pro sebe, protože jsem si na té cestě uvědomil, že nejdůležitější je to jenom zářit. To ostatní je nepodstatný. To ostatní je ten další, prostě další možnost.
Ale vlastně skutečně, já myslím, že i skončí taková ta, jako, nebo končí ta etapa takových jakoby terapií. Fakt, jo, že to, jako, to prostě postupně vlastně bude končit, protože vlastně každý jako kdyby bude muset hlavně stále pracovat víc jako kdyby na sobě. Ne ani pro ty totiž druhý, proto teda mám teď hodně volného času. A je to dobře, ale je... Tak ty prodáváš krásné květiny. A... Taky. Děláš dekorace. Jiříku, zdravíme tě, posílám ti. Ale vaše květinářství je mimořádný, to je prostě jak když přijdeš do ráje. Růže z nebe. No. A Toníka taky zdravím. Toníku, seš moc hodnej a děkuji ti za to, že seš v mým životě. Děkuji Jirku tobě za to, že seš v mým životě. Děkuji, že vás vůbec vedle sebe mám, protože já si myslím, že je hodně důležitý mít ty perfektní spolucestující na cestě. Děkuji Alžbětě, že tady můžem být a vůbec prostě sledujte cesty k sobě, no, co víc vám můžu říct, protože oni vás povedou prostě k té cestě lásky. Ale já bych chtěl právě ještě vlastně navázat těm terapím, že po nás už je ve své podstatě jako chtěno, že vlastně vyvíjíte se, hlavně pracujte co nejvíce sami na sobě, protože jeden vlastně probuzený člověk vydá vlastně za těch miliony a on je pozvedne sebou, že jo, prostě. Takže vlastně dopřát si i ten čas vlastně pro ten svůj vlastně rozvoj a to se taky mění. Oni se vůbec budou měnit všechny ty zákonitosti. A řekněme, že jak vlastně stoupáme v té lase, tak co se vlastně stane? Ten program jak si vypne a ta mlha vlastně zmizí. Mm-hmm. Jo, a to je vlastně to, co ve své podstatě se děje, že čím víc, to už říkal dávno Ježíš, on o tom dávno věděl, jo. Ty vlastně to živý srdce, proto on nikdy nepředal žádný vlastně techniky. On nikdy ve své podstatě nepředal jako vlastně nějaký specifický učení, on předal jenom to srdce a tu lásku, jo. Protože vlastně jakoby... Protože to je nejvíc. Protože to je vlastně nejvíc. On předal jako, nejvíc lidem. On předal nejvíc, protože vlastně to ostatní... Hmm. A to taky vnímám, že prostě všechny předměstí, které vedou lásce, už nebudou potřebné, protože budeme ty lidi víc jenom vlastně do toho přímého ve své podstatě jako stavu. Ale ono, tam je ještě totiž sranda, že ono se to sem jako vyzařuje, jo? Jestli jsi z toho všimla, tak já úplně jako cítím, úplně jak se to sem vyzařuje už úplně i v jiný podobě, jak to ty jako i lidi jako nutí vlastně opravdu jít jako kdyby do té lásky. A chci teda říct ještě jednu věc, v rámci nějakého světa vnímání vůbec Česká republika a celkově já naopak vnímám, byť spoustu lidí může vnímat politicky různé věci, já naopak vnímám, že opravdu jako svět fakt mění. Že ty lidi, kteří jsou někdy na nějakých místech, opravdu se taky mění. Že opravdu to není tak, že by zase jsem byl úplně v půlce, ba naopak si myslím, že ta síla lásky je stále více vidět, i když někdy to zlo je jaksi hlučnější a přehluší někdy tu lásku, ale ve svým podstatě, když to vemu, jsme hodně daleko. Ty cestuješ po celém světě, tak máš možnost to porovnat, viď? Jo. Tady jsou energie neuvěřitelné. Jo, vemte si třeba, dám příklad konkrétně Srí Lanky a vlastně tím ty vlastně duchovní země dneska trpějí, jakoby, byť se zdá, že přijedete do Ráje, že tam je 6 náboženství vedle sebe a že se všichni mají tak obrovsky rádi a že všechno je vlastně obrovské, tak to je jenom vlastně ta iluze, ono to tomu vůbec tak není. No, když tam vlastně strávíte ten čas nějaký, tak jedno náboženství se snaží, aby konvertovali ty druhý tam a takhle a vlastně jako, ale je to pozlátko je tam ve své podstatě jako daný. Ale jenom chci říct, že prostě ty lidi to tam mají v mnoha věcech ještě náročnější. V mnoha věcech náročnější než my tady, protože tam třeba, byť je to velice buddhistická země, tak tam je hlad po těch penězích. Tam teprve bude ta matéria, tady bude nastávat po matérii duchovno. Jo, protože ve své podstatě oni ještě nedosáhli toho, že vlastně když si někdo řekl, a možná se modlím za to všechny, mějte všichni to největší bohatství, pak pochopíte, že žádný bohatství nepotřebujete. Protože vlastně stejně se všichni dneska vracíme k tomu, že sice to všechno máme, ale stejně jsme schopni to opustit. Dneska jsem potkal jednoho páma na pumpě a on mi říká, bavili jsme se nějak o té cestě, a on mi říká, měli jste tam nějaký, byli jste nemocní, já říkám, to jenom na těle.
A on říká, no lepší je léčit tu duši. Já říkám, no přesně tak, jako ty tělesné věci jsou ve své podstatě nepodstatný. Jo? Důležitý je ten vývoj ve své podstatě té duše toho nehmotného, protože ta duše ve své podstatě dokáže zasvětit posléze vlastně i to tělo těm vyšším věcem. Mm-hmm. No ono se říká v každém tom vysokým duchovnu, že ten duch, když prostoupí hmotou, tak se dostane na tu hmotu. Absolutně. A my se teď dostáváme na tu hmotu. Absolutně. A někdo teď tak zažije se soustoupení toho ducha do hmoty, aby tu hmotu si mohli prožít, aby si mohli prožít hojnost, protože byl celou dobu hlad a bída. Tak. Všechno je v pořádku, si myslím. Tak. A my už to máme snad za sebou. My už to máme za sebou, ale tak já to vnímám, velký jako potenciál v tomhle tom jako nechci říct jenom České republice, paradoxně moc ještě asi tenhle pozdrav bych měl předat, patří vám lidem na Slovensko. Mm-hmm. Souhlasím. Protože já vám teda musím říct, že vy mi dáváte tolik e-mailů a tolik, že ano. Opravdu reagujete, takže ano. Jako patří vám toto video taky. Souhlasím naprosto. Protože že to jsou tak obrovský. Já to beru jako součást, ale někdy je důležité to vzpomenout. Jo? Absolutně. Ano, protože souhlasím. Teda jako ty ohlasy od vás a přání k narozeninám přicházely obrovský množství právě ze Slovenska, což jsem si říkal, to není ani jako možný. A já jsem teda, když už jsem to nakost, tak jsem právě před těma pár dněma oslavil těch 42 let. A ve svý podstatě řeknu, že už je to opravdu hodně dlouho, co se věnuju cestě a vnímám, že prostě ty portály lásky jsou prostě pro nás všechny připravený. Jenom záleží prostě už teď jako opravdu na nás to vzít a pevně do rukou. A skutečně se tou cestou vydat. A já možná na to navážu takovou, jako, jakou hodnotu si myslíte má lidský život, přátelé? Kdyby jsme to přepsali na tu finanční hodnotu, je vůbec možný vlastně definovat, jestli člověk bere třeba 20 tisíc, ten bere tamten. Jaká je hodnota, skutečná hodnota toho lidského života? Přijdu do Kambodži, tam najednou zjistím, že prostě tam není vůbec žádná hodnota toho lidského vlastně života. Já jsem nad tím rozjímal, vlastně nad tím, že my to furt přerovnáváme na důležitost zase ekonomiky, peněz, aby jsme se měli v těch státech vlastně dobře. A já neříkám, že to je špatně, ale víte, lidem schází láska. Lidem schází empatie a měli bychom třeba v Čechách a na Slovensku tady mít ministerstvo štěstí, ministerstvo lásky, ano, to který by jaksi pečovalo o ten blahobyt a empatii té společnosti, protože my jsme se zaměřili prostě jenom na to hmotný, ale jak si víme, že to je jaksi taky nedostačující. Jasně, když mám hlad, je to průser, ale samozřejmě, když ho nemám a v podstatě mám se kde osprchovat, mám se pořád najíst, tak si myslím, že hlavně důležitý je ta empatie té společnosti, aby když se právě vidíme v metru kdekoliv, aby jsme tam neměli tu stres, musím teď rychle tam, musím teď rychle tohle. Takže to, tyhle ty ministerstva by pečovaly o to blaho té společnosti. A myslím si, že by to skutečně přineslo víc než to HDP, jo? Protože jako opravdu by to skutečně nakoplo ty lidi, protože znám to sám ze svých sezení, lidi touží po lásce, lidi touží po obětí, lidi touží, to vidím, když nám někdo třeba přijde do obchodu, že si chce třeba jenom popovídat, tak je důležitý si popovídat. A vlastně to HDP nás neustále vede do toho stresu, že se honíme za to, aby jsme nakupovali televize, varný konvice, já nevím, co všechno, a vydělávali na to ty peníze, tak bych si přál v Čechách a na Slovensku ministerstvo štěstí a ministerstvo lásky, který by samozřejmě třeba jelo součinně s ministerstvem financí, který by třeba jako nějakým způsobem přispívalo třeba na tyto dobročinné účely, a věřím tomu, že by ta společnost se jako změnila. Že by byla mnohem dál a že by jsme si uvědomili skutečně ty hodnoty, že by jsme to neměli postavený na tom dravým, co je důležitý. A to se vrátím vlastně k té hodnotě lidského života. Není vůbec v žádném tom HDP ani penězí, ale je to skutečná láska. Ano. Vemte si, člověk umírající,
těsně prostě na tomto životě stará paní, starý pán, když mu tam odnesete kufr peněz, necháte mu to tam u té postele, tak to pro něj vůbec nic neznamená. Ale když mu dáte prostě ruku a budete ho držet do toho přechodu, tak dáte víc než cokoliv jiného a bude vám tolik vděčný, protože prožije jeden kus nejkrásnější cesty. Přesně. Jo, a tohle vnímám, že by jako v našich životech mělo být, že bychom toto měli skutečně jako podporovat, protože tím se vlastně nadechne vůbec celkově i to duchovní vlastně ovzduší a skutečně se začne tohle i proměňovat. A myslím, že to se to bude dít. Já neříkám, že třeba budu prosit za to ministerstvo štěstí a lásky, ale zároveň... Tak to se to ještě dočkáme, to dobře. Ale zároveň, i kdyby to nenastalo, tak myslím, že to máme každý ve svých jako rukou, že opravdu máme tu možnost tyto ministerstva se vytvořit aspoň ve svém životě. Minimálně energeticky, viď, se to vytvoří. Minimálně energeticky, protože vnímám, já to vnímám, viď vlastně, když jsme se i smáli, když je i radost, tak najednou ta frekvence tak silně vlastně vibruje. Aha. A to je to, o čem se bavíme, jo. Lidi hledají vlastně štěstí, zázrak. Ale vlastně tahle frekvence, sama víš, když člověk spadne z radosti nebo z lásky, jak seš nízko, jak to nejde ve své podstatě, jo. A když jedeš vlastně na té vlně radosti, lásky, tak ve své podstatě plyneš. A my z ní nemusíme prostě padat, jo. My nemusíme furt mít to nahoru, dolů, jak jojo efekt prostě, jo. My můžeme skutečně zůstat vlastně v té energii a nemusíme scházet furt dolů do té jako temnoty a teď si to tam musím říct, abych zase zažil radost a pak zase jít dolů, aby zažil peklo. A tak dále, ne, my můžeme žít a zase spoustu lidí mi řekne, že to nejde, ale já řeknu, že to jde, protože to už je v té vyšší vlastně frekvenci. Tak ty si toho příkladem přímo. Já jsem permanentně šťastný, když je průser, tak se možná ještě víc směju a když se směju, tak tím smíchem možná ještě přijde vlastně ten zázrak. Já je, ale víš, co je strada? Protože ty to děčíš přetransformuješ. To všechno přetransformuješ. Nějakou tu náročnou situaci tak, přetransformuješ. Tak, tou láskou a tím pozitivním přístupem k tomu. A ta láska má vlastně... Takže ono to úplně mění energii, že ta situace. Ona vysí v podstatě ta láska, to jsem si uvědomil, když někdy dělám cesty s lidma, že prostě najednou prostě v té vibraci, když jsou, tak já to sice samozřejmě jako natáhnu prostě ve svý podstatě, ale z nich to aspoň smeju. A pak se, jo, že to na sebe, jako přes sebe přefiltruješ. To je to přes sebe přefiltru, oni pak přijedou jako, jak vyměnění, jsou štěstí, rozdávají dobro a já to zatím dávám dohromady, pak zase. ale je to určitě dobrý, protože když to řeknu teď, jako v tom smyslu, víte přátelé, já fakt několik let nezažívám vůbec žádný těžký stav, takže aspoň když jsem s těma lidma, tak je zažívám. Jo, jak se to... Ale to jsou jejich těžký stav, že? Ale aspoň se to profiltruje skrze mě, abych poznal, jaký to je pořád. Jo, je to pro mě takový... Tomu se říká dobrák od kostí. Tak, víš proč? Protože já jsem fakt na to zapomněl. Možná je to v tomto, jak si jako... Víš co, totiž lásce. Láska se nebojí obětování pro něco vyššího. Tak. Kdo miluje, nebojí se občas obětovat. Tak. A tak je to mám. Takže já si vždycky řeknu, hele, Tome, už si dlouho nezažil žádný průsev, tak si je pojď zjít, vem si ten černý kabát, on se pak vybělí časem. A je to, protože vlastně, jako když to řeknu, jak seš v té lásce, tak ono v tom jedeš vlastně furt a vlastně jako nemáš ty stavy, jo, a můžou přijít jenom skrze ty lidi, ale od toho to je, od toho jsem, aby řekněme, ta láska je ten filtr a ono to tak jako natáhne, přefiltruje a to vyplivnu pak. A víš, co si myslím, že to by se to potom několikanásobně vrátí v tom dobrým. Vrací. Fakt. Bože, vrací. Protože... Jsi veden láskou, takže ona ti to několikanásobně oplatí. Jo, Bože vrací. Třeba ani ne ty lidi jako takový, kterým si pomohl, ale daleko vyšší instance. Od toho Boha to vlastně přichází. Nebo od bohyně spíš. Od bohyně, od toho bohyně. Pořád, to je prostě pořád. Takže přátelé, co víc vám říct? Myslím jako, že spíš, že ty máš přímo za zády, že jo? Matku. Víš, jak bych to řekl? Velkou matku. Tak. Já si připadám, že nemám totiž mnoha jakoby vlastně v tomto životě už skoro vůbec to tělo. Možná proto jsem ho prokresil, aby ho vnímal.
Abych si řekl, jo, já ho mám, aha, dobrý, tady mám oko, ještě další. Ne, jako myslím to v tom smyslu, že prostě jsem tak lehkej v tom životě, zažívám tu lehkost toho bytí, že si někdy říkám, mám ty nohy, jo, takže prostě jakoby o tom to je, že pak skutečně, jak jsme se bavili, dovolte si žít nadpřirozenost, dovolte si žít lásku, dovolte si žít zázraky, jsou právě tady v tomto videu u vás doma. A my vám popřejeme asi krásnou cestu životem. Protože to je to nejhezčí. A my ti, Tomáši, děkujeme za lásku. To je to nejvíc. Já děkuju vám za pozvání a nech se ve vašich životech děje vůle Boží. A teď já řeknu, nemyslete si jenom, že to je to krásný. Děj se vůle Boží, vás právě může přivést i na ten diskomfort a ten diskomfort vás přivede k tomu komfortu. Ano. Mějte se hezky. Ahoj. Mm-hmm.